Druhá fáze obnovy vodohospodářské infrastruktury v lokalitě Slunečná se blíží ke svému závěru. Stavební práce realizuje společnost Městské vodovody a kanalizace Dvůr Králové nad Labem SRO. Realizuje se tady obnova vodovodu a jednotné kanalizace a výstavba dešťové kanalizace. Jednotná kanalizace se vyměňuje za novou, zcela nové potrubí o zvětšené dimenzi na DN500. Investice do vodohospodářské infrastruktury jsou důležité především z hlediska budoucího využívání sítě. Realizace zapadá do plánu obnovy a financování vodárenské infrastruktury a tak, jak už bylo řečeno, opravuje se zde vodovod i kanalizace. Tak, aby do budoucna nepůsobily tyto sítě problémy v území, které se tady děly, zejména při vydatných deštích. Pokračujeme v těch pracích tak, aby jsme připravili stavbu na navázání v ulici Nová Tyršova, kde očekáváme, že v příštím roce společně s Královéhradeckým krajem zahájíme další navazující práce. Další etapy důležité investice se neobejdou bez omezení dopravy. Jaké bude? Chtěl bych upozornit občany a místní, že v podstatě dojde k uzavření křižovatky ulic Slunečná a Nedbalova zhruba na týden. Nejde nám bohužel technologii uspůsobit tak, aby to šlo bez uzavírky. Musíme tuto křižovatku překopat a sítě, které zde opravujeme, nově umístit. Realizace se daří podle plánu investic a stav vodohospodářské infrastruktury se výrazně zlepšil. Tak můžu říct, že naplňujeme to, co jsme od těch prací očekávali a že se zlepšuje stav vodárenské infrastruktury. To je zásadní cíl, který jsme si vytyčili v rámci vodovodů a kanalizací.